Malý podnikání se může zdát být snem. Až do té chvíle, než si to jednou vyzkoušíte. V roce 2015, když mi bylo 14 let, jsem si založila značku Luma, ve které jsem se v uvozovkách propracovala od ručně šitých penálků až po sítotiskem potištěná trička a tašky. Každý produkt u mě začíná ne nápadem, ale nejčastěji kreativní krizičkou. To jsem akorát pár dní úplně bez nápadu, někdy až tak, že mě to samotnou štve. Pak se ale většinou dostaví nějaký polibek můzy a jde se na výrobu. Objednávám textil, zamlouvám si to tiskovou dílnu, scháním barvy na látku, vybírám obaly, fotím produkty, upravuju fotky, píšu k nim milý texty, přidávám na e-shop, balím balíčky, odesílám. Uf, kolotoč malo podnikání. K tomu se to všechno snažím hodně sdílet na sociálních sítích, ale občas mám pocit, že na to sama nestačím. Ze začátku bylo celý mý podnikání dost divoký, hlavně co se postprodukce týče. Vyrobit samotný produkty je totiž jedna věc, ale focení, popisování, nahrávání na e-shop a PR obecně je věc druhá. Dřív mi připadalo, že fotit věci doma na zahradě, položené na prořídlém trávníku a z poloviny zasypaný suchým listím, je děsně estetický. Naštěstí tu ale existují místa jako ty Pinteresty a internety, kterými nabídly inspirační útočiště. Pomalu mi začalo docházet, že fotit věci na mobil na zahradě je spíš blbej nápad a taky, že určitý estetický minimalismus se mi vlastně dost líbí. Jestli teď čekáte krásný příběh o tom, jak jsem si koupila zrcadlovku, pronajala studio a přihlásila se do fotografického kurzu, tak to zpomalte. To je totiž ještě daleká budoucnost, jestli teda vůbec nějaká. Bylo to spíš tak, že jsem dostala menší digitální olympusácký foťák a koupila si iPad, do kterého jsem si stáhla základní free verzi Lightroomu. Pak jsem hezky poprosila svoji ségru, která je mimo jiný jedinou majitelkou čistý bílý zdi s pár boho obrazy v našem domě a ideální pozadí bylo na světě. Někdy své ségry přemluvím, aby mi dělali modelky, ale nejčastěji je mou drahou přítelkyní a fotografickým kumpánem samospoušť. Když mám tedy všechny produkty nachystané, donesu si je k ségře a zhruba hodinku tam blbnu, nervózně se křením do objektivu a fotky pak upravuju. Snažím se udržovat klidnou paletu světlých tónů s pár výraznějšími zemitými barvami. Nepoužívám žádné konkrétní presety, ale spíš barevné profily, přidávám jas i expozici a ubírám stíny a ostré kontrasty. Focení věcí se pomalu, ale jistě začíná stávat mojí oblíbenou částí procesu. Teda když zrovna nemusím fotit plátěné tašky, které jsou vždycky buď moc placatý, zmačkaný, nebo výrazný, nebo nevýrazný, nebo nakřivo, nebo no prostě peklíčko. Tohle všechno mě ale naučilo, že vždycky je tu možnost zlepšení a že zároveň nemá cenu stresovat se s tím, že jsem někde na půl cesty. A taky mi to přineslo uvědomění, že můj brand je na téhle určité neprofesionalitě založený. Je mi 20, jsem děsně zbrklá, vysmátá a pořád se učím. To jsem já, můj brand Luma.